Dobrý den, moje jméno je Markéta Vašetová a já vás zdravím z Lipčan, 7 km od Hradce Králové. Paní majitelka nám dala do prodeje tuto krásnou nemovitost a já bych navrhla, pojďme si ji pozvat. Evi. Dobrý den, já jsem Eva Lachová. Pojďme si říct 3 takové výhody, proč by právě jste si tuto nemovitost měli koupit. Myslím, že by se to mohlo líbit lidem, co mají děcka, nebo i rodiče, poněvadž tady jsou 2 domy, jak vidíte. Ten starší si myslím, že můžou lidé postupně nebo časem zdemolovat, postavit si jiné bydlení, pěkný domek, zahradní domek, nebo až budou mít děcka, budou chtít stavět. Pozemek je dost velký, takže se nabízí šance, pojďme tvořit. A druhá výhoda já vidím na tom stávajícím domku, kde bydlí naše baby, tak se dá udělat nástavba. Sousedé mají domy větší, dvoupodlažní, takže z toho může být 4+KK, 4+1 a podobně. K domu patří ještě další přístavky, jako je garáž, dílna, dřevník, dříve i chlív, kde byly prasátka. Ano. Takže si myslíme, že tento dům je i pro kutily, kteří prostě hledají a schánějí nějaký prostor pro to svoje tvoření. Určitě, nebo velký trávník, kytky, zábava pro širokou rodinu. A další výhodou je ty Lipčany, v podstatě tady je veškerá občanská vybavenost, že jo? Určitě, je to pěkná obec. Já mám nejradši tu jídelnu, kolem které jezdím, tam se dobře vaří, ale je tu velká škola, 2 školky, lékař sem dojíždí, obecní úřad, prima starosta, vedle máme parčík obecní, rybník a hlavně za obcí jsou pěkné lesy, tam jsme jako děcka pořád byli. Výborně, takže pokud byste chtěli bydlet v klidné oblasti a zároveň kousek od Hradce Králové, tak nám určitě zavolejte, rádi vás provedeme touto nemovitostí, anebo bližší informace najdete na www.realityvašatova.cz.